sedadlo do stavu, v jakém byste jej příště rádi opět našli. K vyhození odpadků můžete využít odpadkový koš přímo v autobusu nebo ve stanici. Děkujeme, že jste s námi cestovali a těšíme se na vaši příští cestu se společností Flixbus. Shledanou. Dear passengers, we will soon be arriving at our next...